Ahoj, já jsem Petr Čech a tohle je můj tým snu. Je vybraný bez mých spoluhráčů, jelikož jsem měl to štěstí, že jsem si s nimi již zahrál. Pojďte se na něj podívat. Je to můj tým snu, takže v bráně jsem já, takže tím začneme. A podíváme-li se do obrany, tak na pravém obránci je Cafu. A Cafu je jeden z těch hráčů, který má neuvěřitelnou fyzickou kondici. Ten naběhal tu lajnu nahoru dolu a má vynikající techniku a fotbalové myšlení, takže týmu je určitě právem. V středních obráncích Paolo Maldini. A Maldini je typ toho obránce, který uměl nejenom bránit, ale i velmi dobře rozehrával a dokázal výjíždět. Byl silný v osobních soubojích, takže právem byl považovaný za jednoho z těch nejlepších obránců na světě. A navíc i ta jeho dlouhověkost ukazuje, jaký to byl profesionál. Vedle něj jsem dal Sergio Ramose. Jelikož to je hráč, který má všechny ocenění se španělským národním týmem i s Realem Madrid. Myslím si, že to je hráč, který budí velký emoce, ale je i vynikající. Takže si myslím, že takový typ hráče v tom týmu je potřeba. Takže proto jsem si ho i vybral. A levý obránce Roberto Carlos. Myslím si, že je to jeden z nejlepších levých obránců, které jsem viděl. A ta jeho úžasná střela a zakončení, jako myslím si, že to se jen tak nevidí, takže ten je na mé levé straně. Do zálohy tak jsem vybral Paula Scholese. Je to hráč, který má neuvěřitelný přehled o hře a vynikající přihrávky a myslím si, že to byl jeden z klíčových mužů Manchester United, když nastupoval a klíčem k úspěchu byl toho svého týmu, takže toho mám rád ve svém týmu. S ním je tam Zinedine Zidane, kterýho já osobně považuji za možná vůbec nejlepšího hráče na světě, protože byl úplně vynikající ve čtení hry a měl vynikající techniku a to jeho rozhodování i pod tlakem, prostě to bylo úplně neuvěřitelné, takže to je jeden z hráčů, kvůli kterému já jsem vždycky miloval fotbal. A tyhle dva jsou doplněny o Xaviho. Xavi to je jeden z těch hráčů zase, který byl klíčem tiki-taka v Barceloně. Samozřejmě měl vynikající tým okolo sebe, ale jeho fotbalové myšlení a technika, nahrávky ho dělá jedno z nejlepších na světě. V útoku samozřejmě nemůže chybět kdo jiný než Lionel Messi. Je to jeden z hráčů, který prostě je nejlepší na světě a bylo úplně úžasný proti němu nastupovat i se na něj koukat, takže ten mému týmu nechybí. Společně s ním tam nemůže chybět ani jeho parťák z útoku vlastně z Barcelony Ronaldinho, jelikož to je druhý z hráčů, na kterého se krásně dívá, má vynikající finesy, je úplně ladný s míčem a myslím si, že i díky němu fanoušci chodí na stadion, takže ten můj útok doplňuje. A v neposlední řadě na hrotu Cristiano Ronaldo. A k tomu zase co dodat, ty jeho góly, to nadšení pro hru, levá, pravá, zakončení hlavou, nic mu nechybí a proto taky patří společně s Messi v posledních letech těm nejlepším na světě, takže ten doplňuje můj útok. Tak tohle je můj tým snu a určitě jste se všimli, že chybí trenér, takže ze všech těch světových trenérů, kteří mě vedli, vybírám Karla Bricknera, abych zachoval tu českou stopu. PlayStation.